Teda srdcové královny, no to je zajímavý nápad, obzvláště mi řekněte, jak jste zvládli tu kartu takhle vsunout si do tváře. Máme to pěkně po pořadě, odkud vy jste? No my jsme od Různa, ale hlásíme se k tomu, že jsme plzeňská skupina. Plzeňská skupina. Věnuje se někdo? Tleskali my tady zhora těm, co se nahoru nedostali, co přišli pozdě. A my jsme jim poděkovali potleskem. A nyní pro všechny z Prašidla. Dávejte dobrý pozor. My budeme zde po schodech scházet, takže prosím tady děti, aby šli na stranu. A tyto z Prašidla půjdou první v průvodu. Takže přátelku děkujeme, takže poprosím samozřejmě vás, abyste teď vytvořili průvod. Ještě. Musíme takhle zatočit vám, takže...